Takže řítíme se na vážlivý duel mezi Petrou a Alenou. Takže vlevo máme Alenu, otoč se nám prosím. Ano. A vpravo máme Péťu. Takže je to takovýhle princip. Soutěžící mají limit 10 sekund. No tak dobře, 20. Aby pozbírali co nejvíc listů. Potom půjdou tady ke mně. A já to všechno vyhodnotím. Takže jste připraveni? A jo? Péťo? Takže připravte se. Pozor, teď! 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 11, 10, měli byste si pospíšit, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec! Pojďte ke mně, soutěžící. Pojďte ke mně. Takže první začne Péťa. Počítej, miláčku, svoje listy. No, moc jich teda není, drahoušku. 11, 12. Ano, a teď Ájo. A jako ten napínavý soubor. 7, hej. 9. Spasiteli, vypadni. Počítej dál, všichni chceme vidět čísla. 19. Ano, a Mě to bylo pak já získala imunitu. Takže tady byl Emil. No a za chvilku se uvidíme na Kmenové radě.